Hani? Hani? Hanka umřela. Už asi, asi 15 minut, stále. Máš tam pánový stešmy? Máš tam pana rozpicího? A já jsem ještě nezjistil ten předmět. Mám další otázku. Dneska večer máme doma hrátky, disco. Jo, dneska večer. Ještě nemám raň pohraní hygieny. Ty si taky vypadá hrozně, nemohli si na ten ksik taky něco? A tak vypadali dnešní hoš. No, budeme dva, to je dobrý. Do nejvíc, kdo se asi vyspal, byl Maria. Ten to nemyslel poslouchat. Nejvíc se vyspala Hanka. Hlavně ty vaše kutí, že? Pivrna hrou jen. Lájstovský mezi tvoje kysí, já mám rád mír. A taky sír. Je kutí. Já myslím, že už to budu mít za pár. Jsme na hranici právě. Ale myslím, že by se měl nějak zatržet. Právě jsme na Balatonu, tady je jeden. Kde? Počkej, já jsem nás za naši chce připravit. Je prý bude striptu, když se začíná. Sláva. Sláva, chudá. Tak kde mám ten ručníček? Tenhle není. Tenhle. A na tím svítí je to ještě první lovečky. Chlap. Vypadne ten klacek. A hodinky si to. To tam vše. To bylo tak vydrží ti tak než se nevědečně. Dej mi to. Tamhle máš na prdu. Je, teď jsem to prošvi. No, tady mátíš kamerou. Počkej, ty už seš to. Já jsem polotoval. Je to bylo. Jak malý. David, to všechno točí. No tak, se, tak počkej, za chvíli se zatmí. Je, není, bude zatmění. Už to začíná. Je to jsou, teda jsem neviděl. Je. Asi nebude. To je blbý teda. Tady mám já. Stajče več. Tak. Ale myslím, že za jakéručník nebo něco. Mám už. Tak to mám na modru. Kabelku. Já toho zvoním do zatmění. On vlastně bude konec světa, viď? Ty nebudeš mít čas. Já se ti dám do jednoho, ne? To jsou tvoje? Simone, to jsou tvoje? Na vidět to bude prodávat jako pečko, že to je. Já to budu prodávat. Já už se jdu nasazovat brýle. Něco tě visí, Hani. Komu visí? Co se jí visí? Hanci, Hanko, to bude visí. Tady, no. Máme tady, máme tady dno. Dobré počasí. Teďka tam je kousek mraku, ale... Je to mám obrát? A už nám to začalo taky. Aha. Jde odsud posílat zprávu do Čech? Ne, ale to levnice. Jo, tak to ne, tady to je
Tady je malej mrák a tady... Když jste blázen, když se zničit... Ježiš, ty mraky, to je škaredý. Ale oni mají dál? Ale oni takový videokameru. Jako lovně, jo. Vidíte, že je přeci tvoje, jo. Ty jsi mi to dala za brej, ale co? Přece nikdo nic nevidí. To znamená, že já to vidím. To nechceš? No úplně. Teď jsou tam mraky nepřestaní. Přesně mraky to nevidí, když se podíváte a máte normálně sluneční brýle, tak to no, takhle to se nesmí, no. Ale jak jsou, jak nejsou mraky, tak to mohli... Ty tyhle brýle, ale fakt vždycky není nic vidět. Jsou hodně silný, no. Pak tyhle ty jsme vyhodnotili kamaráda, on měl troje. Tyhle ty, co máš ty, kladná, pak tyhle, pak nějaký stříbrný. Já taky nevidím už byly přesně nejvíc vidět, tak, ale zase si myslím, že nemím krávě. Je to moc slabý, když je to slunčko. Ne, pryč. Dobrý, kudy se ho půl. Kolik to je hodě? Půl pryč. Půl pryč? No. Tak bude ta tma, nebo nebude? 12.3 minuty. 11.9 super homosexuál. 12.3. To je skoro hodina, to je ještě to bude. Ani to už není hodina. Kolik je hodin? Půl hodiny. Půl hodiny. Protože mohla paní koukat. No ale koukala na vazek, tady já už toho teď. Taky občas chmála. Hele, už se stavilo pomáhat. Je, hele, rychle smíš. No, si počkej. Tak koko to bylo, že bude absolutní modro, on se to někdy mě dostal. Je tě hezky vidět. Chvilinku. To je to druhý. To ani ty hvězdy nebudou být. To je jiný pár. Ty jsi ten mrak. Když poznal jsi to? Melon zralej. O čem? Podle šťupky. Tady udělej nějaký pleží. Tak ve sleni s novou. Podle šťupky, když už je se schvá, tak prosíme kameru trojku, aby nám najala. Na ilustrační foto. Ano. Vidíte trojko? Bereš to trojko? Trochu na chodbu, aby vypadal přitažlivější. Začíná pořád nové knihy. To vycouvám na chodbu. Ne, to bude chvilka poezie. Teda vrhu je chvilka poezie. Co nám to dělá? No, už je to víte půlka pryč. Tam bude skoro celé. Tak je za čtvrtou. Tak je to moc hezký. On taky kouká na zatmění, že má to je škrabuš. No, škrabuš. On jde na maškar. Za co? Za tajemnou. No, tak za tajnou. Tajemnou. A Petr taky. To by byla škoda vyhodit, že jsme mohli nosi teďkom do paru. Vidí to, když necháme. Možná to kolovat ten časopis, než toho kolovat. Třeba se někdo ještě najde. To je náš. Že by si to bude vzala kiosek? Nový stán. Nový náš, který můžeš začít. 500 forintů za prohlídnutí. Poslouchej rádi. To jsou krávy, ale nechopej na televizi. Tenhle to opravdu taky, jak se nechopej. To jsou samý, to jsou vaštovky, že? Akorát do jeho mraky, co na mě přijde. To pojedeme v tobě vyhodu. To na to nepřijde. To nebe? Kde? Tak ne. Teď to bude trošku vidět, no ale...
tak sporadicky. Tak divej, ono totiž i za tím je to normální i předtím. Je, to znamená, že ono se to vytváří přímo nad náma, tam je nějaký prostě. Jako, ale vidět to stejně i přes ty mraky, takže to je jedno. Máš se dívat přes mraky nebo přes brýle? Ty brýle vlastně nepocitujeme. Ale já bych řekl, že je trošku jako... To je nevyvážené. Nahoře už... Já vrátím na tý benzince. Ať se je prodej příště znovu. Schovej si je na příště doma. Za 135 let. No, hele, to můžeš chodit na maškární. No, v tomhle už ne, kouk. Já už jsem se na tom vyválel. Já už jsem na tom vyválel. Já už jsem koukal. No, tam to ani nepřijde. Cože? Takže už je 50, už je 35. Jsou 35. Jaká to je? To je jako procent. Ne. Že 46 je to v České republice. Že by už 35%. No, teď. Až nás budou miliony. A já vůbec nic nechci. Počkej, já se takovou prdnu. Se trochu stáhni. No jo. Je, ale na Davidem ty musí. No, David ty musí strašně zmrdit. To by to se dá na ty bíčka jako koní. Já ty ptáci jsou jak pomatky. No jo. No protože ty mouchy jdi tady nízko, oni to tady mouchy. No jo. Za chvíli se šel do nás naráž. Ti nevykloboli oči. Máme brejle, ne? Klofla, veď, nějakýho ptáka klofla. Ještě bych se zda. Na klofu ti ptáke. Prasím mě, klofu pták. On je tam zavolej. Měli tady pták, jsem hlavnou. Jste není toho Hitchcocka. Teď nejsme kompárs. Chvilku přijde tam už se rozední pán na tom stranu. Láska. Bude to ještě rozbrat. Hned tady změní z jeden veliký dárku. A z bazén. To nemají ani v Praze. Já to někde ale si dát. Už mi ten film tu ještě dá. No je to tak. Že jak jsou místa. Hasne. Jak je v Praze? Zataží na konec světa, jo? Tak to já tady zůstanu. No já jsem to nějak nes... Hele, zeptej se, jestli to nějak viděli na tom světle. Tam vidět, mám brejle koupený. Ne, prý to nebylo vidět. Ne, teďkon za každou chvilku má být úplně plnej. Už jste tady... Ani to nepostřehli, to je blbý. Tak tam ještě za mrakem, úplně za tady už se stmívá, ptáci lítají skoro u země. No tak už nás a prý tak trochu mají vylíst z hvězdy. Budou vůbec lítat to. Fakt jo, je zataží do Praze. Já nevím, proč nevím, na Balaskom se. Jo. No tady by každou minutu mělo být maximum, vyvrcholej. Bude tmá tak rozhou hvězdy, jo. Jeden v pátek, no. Dobroš. Ne, to ještě bude... Tak jo, zatím, čau. Je to, myslím si, že to je... Takže to v tom mraku vidí. Tak není skoro vidět nic. Ono si to fakt to musí tvořit nad námi. Vůbec nepostupuje. Je to jak měsíc, to mě nebaví toho. Já to vyfotím, až to bude úplně prdel. No to neuvidíš. A to nic neuvidíš, ale to... A nikomu. Takže to vyleze. Komu? Ani, aby tam nevyklozl, nech poznal. Takovej hodin na to čeká. Pojď tomu pořídit. Svaj drive minut. Svaj drive minut. 3 minut. To ptáci ještě lítají. Tohle to nejde. Tohle to nejde. Už se hejbe korona, už se dívejte.
No jo. Koruna se hejbe kurz? Jaká koruna? Jaká koruna? Koruna klesla. Komu kleslo? Jak tam jsou ty erupce na tom? Já mám taky erupci. Počkej, se mě začkovali erupci. Ale my se již nevím. Hele, jak je to taky kolem toho mraku takový barevný? Ty se stane? No jistě. A co, myslíš, že... Chodba, bouchne to. A tohle jako tam, tam je tma. Ty bože, se dělá tma. A tohle, to, to jak kdyby byl západ slunce. To je úžasné, já to jdu fotografírovat. Takže to bylo takové... Hele, tohle nebylo vidět skoro. Hele, bude tam díra světlá možná. Tam není 100%, tam jenom 90%. Tady to, korona, dívejte se. Jo, už je vidět. Vidíte koronu? To je boží. To je kolem. To je to, ta záře kolem. A to je tak to hele. To je krása. Pojďte to. Dvě minuty a nic. Toč to, toč to, toč to. Hvězda, tamhle. Je tam. To je šílený. Ty jo. A jo, vidím. To je jak kdyby byl, hele, jak kdyby byl západ po celém obloze, takhle po celém to horizontu, jako kdyby byl západ. A to mi rozsvítili světla normálně, ne? Foť to, hele, normálně. To ne, to je foťák, no, to chce zpátky. Jak je prostě všude ten západ. To je fakt ale tma. Dej mi do toč to. Je to ten foťák nevezme. Ni taky ne. Protože to je stativ, on si to nechá otevřený, který by to chtěl nechal. Teďka tak to mělo, ale... Tak jako si lehni. To jo, to jsem nečekal, tak slad. Ale prosím tě, nahmatej mi tam baterku ještě. A to byla předpověď teda pro Prahu, a když bude jasno. No ale to ještě teď časem půjde. Já bereš to? Pojďte se vyfoť. S bleskem. Vy ta tma, to je jedno. A tak to je jedno. Ne, ale zádu to budeš mít jako, tam, jako tmavý. Ne, tam je, tak, no, to, tohle. To bylo jenom siluety, ne? No, to je nevadí, to bude krásný, hele. Stoupej. Ať je tam to snu. Jak si to mi koupí, jak si to mi koupí. Počkat, ještě Petr. Petr. Rychle, ještě David. Dělej, Davide. Petře. Rychle, Petře. Vykašli se na to. Už to, rychle. Já se chci dívat. Dobrý, jdu se dívat. To nebyl blesk? Já dám s bleskem ještě. Bleskem. Bylo to fakt jenom dvě minutky. No, to nebude nic. Teďka, jak se rozednívá, to je zvláštní. Super. To je ještě bych řekl zajímavější než když byla ta tma, to jde rychlejc. To jde rychlejc. Jsme zachráněni. Ivoš! Brus nás zachránil! Že to tam odpálil Brus. To je perfektní. Za Bruse. No za to to stálo, holky, ne. Ty jo. To znamená, tohle to u nás nebylo. Ne. Asi tady tak, myslím, jako umělý světlo, cítíte to teďka? No. Už ale dívejte se přes brýle, bo vás to spálí. Ptáci jsou přeji normální, vidíte to? To by byla noc. Nikdo tady ne, pro ty mu. Ty ptáci prostě usne. Ty děláci. Tak já jsem za 3 dní vyspal jenom 3 hodiny. Za 2 dní, za 3 dny. Dneska v noci jsem nemohl naspat tolik. Jsou nějakou síku, takže jsem tam nemohl přeši. My nemáme šampán. Čemu? Co zjelec, co vidí na těch pod? Že on se to otevře asi na kameru. Na ty kazetě. Na ty kazetě by to mohlo být dobře. Na ty kameře by to mohlo být. Tak to uděláme fotku z toho záznamu, že jo? No, fotku můžeme udělat. Já to takový fakt jak umělý světlo teďka. No, fakt, že jo. Je takový červánky, to je prostě. No právě, a to bylo úplně... Tam to asi nevítí vidět krásky. Já jsem vám se zapomněl pustit to. Vždycky to slunce je někde. Kdyby vlastně bylo tak, já nevidím toho, kolik jsem toho naflácel z budu. No přátelé. Ano. To za to. Já tam mám ještě jeden obrázek. Já nevím, že já jsem to plácal. No. Kde mám zase ty tvoje blbý?
Kolik hodin to bylo? 12 pade? No. No, jsme neviděli, jestli je to tam. To museli na někoho svíčo. Najednou prostě se setnila v okolém na váku. Vítku? No. A ty jmenami, co se vyněla z dalšího? Kde jsou všichni, nevíš? Natáčíš ten volejbal? No, mě zajímá volejbal. No, mě zajímá ten volejbal, víš, jak se to hraje, ten sport. To je tak nádherný sport. To je tak nádherný. Některé holky to opět přecenily. Stane se, no. Ještě se ty začne úplně. A že jsme měli takové dobré koně. Já jsem vyčerpán. No, jako ty, ale se může z toho opět. Vývoš potřebuje natankovat. Já jsem to, že mám.